farmení. Nepostradatelná část Pet Simulator 99, ale jaký hlavní zdroj gemů a itemů. Ale otázka je, farmíte správně? Na to se dneska podíváme a řeknu vám všechny kroky k tomu, abyste z farmení vyždímali co nejvíc. No, nebudu to zdržovat a jdem rovnou na to. Takže určitě všichni chcete farmit diamanty v poslední lokaci, našetřit si na nějakého toho huge peta a rozjet pořádný biznis. Ale sedíte tam a nedostáváte téměř žádný gemy? To dneska napravíme, protože vám ukážu 3 kroky, jak udělat farmení v poslední lokaci mnohem, mnohem víc efektivní. No já už to nebudu zdržovat a jdem rovnou na to. No a první krok k farmení správně v poslední lokaci je mít samozřejmě dobrý tým petů. A většina z vás nemá plnej tým huge petů. Přímě huge peti ani nejsou tak dobrý. Dávají jenom o něco víc damage než tvůj nejlepší pet. A vsadím se, že tvůj nejlepší pet ani není Rainbow Meebo in a Spaceship. Takže co chcete udělat, místo toho, abyste měli třeba 3 huge v týmu, je prodat tyhle huge a koupit si celý tým těch nejlevnějších exkluzivek. Můžou to být tady ty 85% exkluzivky, ale nejlepší jsou ty 95%, ale jsou taky dvakrát tak drahý, jak tyhle, takže je to na vás. No a potom si koupit Rainbow nejlepšího damage peta, což je teďko Meebo in a Spaceship, který má 5,54 miliardy damage a stojí jenom asi 1,1 milion, což je levnější než ta nejlevnější exkluzivka, takže to se vyplatí. No a když máte celý tým těch exkluzivek a jednoho támhletoho peta, tak je tu ještě jedna věc, na kterou musíte myslet. A možná se ptáte, tak proč si prostě nekoupím tam ty nejlepší pety, když jsou levnější než nejlevnější exkluzivka. Kde přijde další update a tyhle ty peti ztratí cenu a přišli jste o 50 milionů úplně zbytečně. A teda poslední část prvního kroku je jít tady do superkomputeru a jít tady do Pets Equipped a vylepšit si tady to, jak nejlíp můžete nebo co si můžete dovolit. Já mám teďko 85 slotů, myslím si, že mě to jakože stačí. No a můžeme se asi vrhnout na druhý krok, ale že máte tyhle ty super čupr pety, jdete do poslední lokace a zjistíte, že nedávají vůbec žádný damage. To je proto, že máte špatný enchant loadout a teďko se podíváme na to, jak se ho udělat správně. Takže takovej typický loadout na farmení přes noc free-to-play hráče budou 2 criticals, 1 diamonds a 2 treasure hunter osmičky, nebo nejlepší rank těhletěch, teda nejlepší verzi těhletěch enchantů, ale podle mě by všichni měli nafarmit tu mastery, aby mohli používat tyhle nejlepší enchanty. No a tohle samozřejmě, pokud máte 5 slotů a jste free-to-play, pokud máte rank 20, tak si tam můžete dát magnet, nebo to je ten super magnet. Pokud ho teda samozřejmě máte, jakže ho většina z vás asi nemá. No a pokud jste pay to win, tak by váš loadout měl vypadat asi tak taky takhle. Jenom sem dolů na tyhle enchanty byste měli dát ještě 2 boss chest mimiky a super magnet, pokud ho teda nemáte už tady. A potom ještě třeba chest mimik. Ale nechápu, kdo si to může dovolit, dejte dohromady třeba miliarda. No a teďko už jsme teda připravený těžit tady v poslední lokaci, nebo ne? Ne, ještě zapomínáme na jednu dost důležitou věc. A tou věcí jsou boosty a poušny. Takže jdeš do poušnu a aktivuješ si damage potion aspoň 5, treasure hunter potion aspoň 5, diamond potion, pokud máš autofarm game pass, tak i lucky eggs potion, protože přitom budeš otvírat ještě vajíčka, abys vydělával víc gemů. No a nakonec si dáš speed poušny a to máme poušny hotový, ale nesmíme zapomenout na neméně důležitý boosty nebo buffy, jak to tady je. No a všechno, co máš tady, dej prostě pravý tlačítko, eat max, use all, use all, use all, eat max, eat max, eat max, eat max, eat max, tak. Momentálně mám okolo 250 hodin na všech boostech a 30 fruitů od všeho, to je kvůli mým mastery. No a teď už konečně můžeme jít do poslední lokace a začít tam farmit. No a pro free to play hráče to je všechno, zůstanete tam
přímo tady, takhle uprostřed, aby se to sbírali nejvíc, ale pro pay to win hráče, protože vy si sem položíte magnet flag, no teda vy si ho sem nepoložíte, on už pravděpodobně server bude zaspamovaný magnet flagem a v poslední lokaci, dáte si tady auto farm a jdete do tech spawnu, jdete tady k nejlepšímu vajíčku, zapne si auto hatch a začnete otvírat nejlepší vajíčko, ale pozor, tady to pořád nekončí. Tyhle ty vajíčka se otvírají rychlejc, když k tomu máte ještě autoklikr, protože, koukejte, takhle rychle to otvírám bez autoklikru a takhle rychle to otvírám s autoklikrem. Takže pokud farmíte třeba přes noc, tak se vám určitě vyplatí si zapnout ten autoklikr. No a ráno potom můžete prodat ty pety, který jste otevřeli, že jo? Nikdy vám nedojdou coiny, protože tady máte coinu pořád nekonečnost poslední lokace. No a myslím si, že tato strategie je hodně dobrá. Poslední lokace dostala docela dost upgrade, nebo jak bych to řekl, dostala buff, že z ní dostáváte víc lootu a ten loot potom můžete samozřejmě prodat v trading pláze, tak si vyděláte těch diamantů nejvíc. No a já už se s váma asi rozloučím, pokud vám tohle video pomohlo, byl bych rád za like a odběr pro více videí. No a já už se s váma loučím, čauky mňauky kocourci.